Takže zde dnes lidi, jenom taková rychlá úvodka, předtím než uvidíte následující video. Všem říkám, to, že mluvím slovensky a narážím na Slováky, neberte to jako urážku, je to jenom prostě čistě pro pobavení, baví mě prostě imitovat slovenštinu, tak aby jsme v tom měli jasno. Takže teď si užijte video a doufám, že se vám bude líbit. Takže zdar se lidi, já se vítám u nového videa z Farming Simulator 17, u naší nové série z multiplayeru. Tady ten díl točím hned vlastně po tom prvním, takže nevím, jaký byla reakce na první, ale je to speciální tím, že tady nebude v této sérii webka. No a je tady se mnou Ladís, Márosi, Czech Mike. Aha, ahoj. No a taky kluci ze serveru, který můžete vidět v chatu, nejsme na tom speaku. Jako můžeš mi poslat ten speak? Komu? Zajtra mu, na test. Víš co, ono je to jedno, jakože... Já jsem s tím ještě na testku nebyl, chápe. Já, no taky ne. Ale jako jsem trošku díl. Teda aspoň myslím, že jsem s tím nebyl na testku. Ale myslím, že ne. Což. Všechno se má jednou zkusit. Přesně. A hlavně jak to, jakoby to je prostě let's play, víš co. Ty jedeš nebo stojíš? Já jedu. Mluvám se teda za lagy z internetu, v minulém díle byl taky, tak snad teď to nějak jako povolí, nebo jak to říct, že už nebudou takový snad. Jezdím teda s fast trackem, protože, že jo, v minulém díle jsem říkal, že všem díle dostanu, až bude hotovej. Jak v servisu. Klasický. Klasický no. Servisu, že jo, dodělává se. A pak to bude vůně, to vám říkám, bude vůně. Vůně. Vůně, máme. To vám zatím čísí budeme tři napravňovat na burgera. A nás tam nasedáš, nasenáš. Je to jedno. A momentálně právě děláme senáře. Doděláváme, že jo. No, a zítra budeme dělat co vůbec? Tak podle toho, jestli dneska stíhneme dělat senáře, tak... no. Když bychom to dneska nestihli, tak to budeme zítra ještě udělávat a pak asi, vole, já nevím, sklízet, řekl bych, že to co je zase tý. To přetočí čas, ale... Nevím. Tak to nevím, jsme. Ale Paťo, jak mu zatroubíme? Paťo Habera. Můj drak se živí tím, že požírá jiný draky. To dělá nic. Je. V dalším díle teda pravděpodobně už budou všichni z ATčka, což je Agrotrade Dunaj. Dunaj. Tak se jmenuje náš tým. Já, Paťo. Paťo, kam jdeš, kurva? On to asi spadlo. Kurva, jsem ho teď potkával, ne? Za mnou je se jede. Co jsi ty? Jsem já. No vidím to světlo, ne? Jakoby vepředu. Dunny Hill. Co je Dunny Hill? Bych řekl, že jde špatně, Grigy. Tady nejsme? No jako jsme, zároveň nejsme, já nevím, paní. Tu se, ne, oni teďka dělají ten sopl. Kurva, jde sem. Já jsem tady. Tam se dá projet, ne, kurva? Já nevím. Kurva, ne? Já nevím, jako kdy toho teďka chcou sbírat, víš? Teďka tady udělali řády. Teďka nevím, jako kam pojedu. Tady se nedá projet, vole. To jsem blbě tady na tý ulici. To je jiná. Dobre. Se vracím. No. Čekaj na mě, káre. Jo. No, nekudy jo a jedeš dál, ne, vole. Jedu pomalu. No, taky jedu přes tohle pomalu, vole. Trošku naložím. Tři pána, vidíš ten kupec? To se posedu, ty vole. Jdeš pak ty nebo já? Já chci si pídět, jak to tam, jak to tak pojedeš ty. Okej, okay. Spojď vole, na tom jenom něco s tím ještě. No jak to jezdí ty řádky? To se ťáci. Kolik má Adam, 77. Musím jí připravit, no. Ano, a on oběj, vole. Jo. Tak tady víte celou soupravu, mojí. Tam víte Čepaňkovo. Když to má pasažéra, vole.
Kam teď jako? Už to moc nevyznám, víš jak to beru. Já taky se v tom, tak se v tom moc neorientuju. No. Jinak teda, říkal jsem to minulý video a řeknu i tady. Tady ta řezačka vlastně nemá automatickou jakoby, trubku, že ho naváděnou, má to prostě manuální, že to ovládají kluci přes myš. Takže proto to dělá takový zvláštní pohyby a proto je těžký tady jezdit docela. Co kam ten řádek vede, tak není řádek. Co vneš, nebo mám co vnout, já? Tam se mi to seklo? Jo, to seklo. Seklo. Seklo, seklo. Vlak jsem měl. Kam jako, kam se jde teď? Já nevím. Kluci, já to nechápu, vole. Musíte, já se musím zaučit tady, jo, já fakt jako... Já jsem vidět na tom videu, já jsem celá zmatený, tak sorry. Ale nevíte, já jsem tu první den, ale... Co zmatený. Sám je strašně jako sehraný už. Až pojď, ale já musím, nemůžu zastavit. Ty mě tady tu se řádek, no. Počkej, kámo, víš jo. Počkej, počkej, počkej. Nejezdí tak rychle. Mě to nejede ten fast track. Ale jdi, zasype, tak to v pohodě. No sype, no, ale vole. No, mrd. 12 pěkně. Proč brzdíš? Co to je? Víš? No, fakt. To není kokon. Ale můžu nějaký napustit. Rád, počkej. Dělej, rychle. Jsme na konci řádku. A. Počkej, to, nevím. Já to napotím, vole, to. Další řádek. To už nebude tak pěkný, ty magore. Ale bude, to bude ještě pěknější, rozhodně. Ať si dám. No vole, teď to je takový ten stáčecí skurvenej, vole. Jo, tvoje Mišo! Mišo! Jo, vymyšlení. Mišo! Tvoje myšlení. No, pičo, já nevím, ale... Hm? Paťo! Paťo, aby nám, ale se připojil. Paťo se připojuje. Byl prostě práce kucký. Ty kokso. Jako sorry, já to neberu jako, až na to koukat, nebo to koukat, jo. Jakoby, já si z vás nechal prdel, že mám slovenské, ale to strašně líbí, víš co. Lidi sami taky, ten se nesměje, víš to furt. Aha. A Roman ten prostě, jakoby, jo, ještě jakoby, jenom do videa, jo, jakože, Roman je tady jenom jakoby takový jakoby kecací, chápete, jo, on nehraje, ale prostě je tady s náma, máme ho rádi všichni. Já nekecám. Prostě neřekl, že běž do píči, natáčíme, že jo, prostě. Vadí, nebo nevadí. Vadí, nebo nevadí. Dobrý gali, bude. Tady gali jako slyněš. Kontáno. Tady to vždycky zabíjí nejvíc video, ty vole. Jo, dobrý, můžu. Jo, ne, pojď. Já nemůžu, mám tam čet, ne, asi. To jedno. No, tak další řádek, to nevadí. Tyhle, ty nic nafotíš, ale. Nebude kár. Tam se fotí. No, no jakoby, ale no. Jiný fotky nesměl fotit. Jo. Takže, jakoby. Co se tam fotí, more? Pojď. Zemědělská technika. Když nebudu mít psát do toho, tak... Já furt nechám, že tam má jako fotit. To by traktory bych asi řekl, víš. Jo, to traktory se fotí, jo. Jako by fotíte traktory? No. Proč? Jen tak, pro zábavu. Takže tam akorát na serveru nemá to přijat, tak fotíte traktory. A my pracujeme u toho, co fotky. Blbej, ty vole. Jo, bude to se kdy. In action fotky, chápe? Berto, Berto! Toč to, toč to. Už máš ještě 100%? Ne. Ty veď, jsi fakt fiťák.
Proč to srovnám? No a konečně já to dělal všechno na pošlu do toho, jo, k tobě a pak ty to pošlu do toho, když to. Ne, pošli to do chatu, víš co, všechno, co jsi fotil. Ale vole, já nevím, ty se dobí, když jsi špatný. No, tak já si to vyberu. A. Ne. No, jasný, ty si z toho vybereš a pak to pošlu do toho. Jo, jasně. No, ty vole, a to tady, ty krávo, to musím, to musím. Ježíš. Ty vole. Mám 96, jak to? No ty vole, počkej. Dobrý. Na kucí už se vám ženu na jámu. A nic nespí. Ještě řídíš, vole. Na to pojedeme? Otlačí ty vole z toho kopce ten hamburger. Tady jsi sejmu toho motorkáře? Jo. Jakoby u toho výžení? Jo. Tak já mám čisto, tak pohoda. Říkám opět bez muziky, protože... autorský práva, chápete? Tak asi no copyright song, ne? Se mi nelíbí, mám přeposlouchaný ty vole. No, ty jsi fakt talpa. Každý livestream to poslouchá. No, talpo, talpo. To jsi talpa ty. Napsal jsi talpa, neříkám, že jsem talpa. Takový, kam mám to dělat. Asi, jakoby on do toho bude foukat, víš co? A... no, bude mě foukat. Bude na tebe foukat. Bude o tebe funkat a... prostě... A co teď? Hotovo. Au. Konec. Padne na padne, ať internet rozhodne za mě. Kdo? No, hlasování na nic tak. Ochu, jak to bylo v tom hrnu? Vadí, nevadí. Jo, já se mě teď napadlo, vole. Vadí, to ne vadí, nebo nevadí, ale pravda nebo lež, vole. Kurva. Kluci, já dám na mě stáč, jo nebo ne. A podle toho, co to bude nejčastěji, tak se to stane. To je dobrý, ne? A necháme lid rozhodnout. Konec? Já nevím, kucí. Ne, kucí. Tak to už jsou ženy louky? To nemůže být. I. Já bych se zašel vykoupat a šel bych spát. Já půjdu takto. To je debil. To... nebudete spát. Půjdu. Seš. Ty budu vás sám, ne? 42. No tak to ještě jdem dělat, ne, ty vole. A nic, ještě jedem. Ty vole. Já už jsem... ty vůbec nevíš, co jsem dneska si zažil, jo? Hele, já jsem tam byl s tebou, víš? Bitka, ožíračka, vole a řízení pod vlivem. Jo, slyšíte to dobře, ATčkové, jo? Řídí, ožralej. Dostal zelenou. Jo, vole, jsem s ním byl, ne, vole, jsem viděl, byl nasráč, vole, to nemůže řídit ani. A, Pavel, ty nám točí i z TS. Jo, taky, taky. To bude vlastně třetí díl, kucí. No, třetí díl už. Stream, ne? Vytračil stream? Ne, stream, nemů- stream, to se bude sekat jak svině. Kurva, já se v tom Instagramu nevyznám, jsem tam chtěl dát to hlasovat, já to neumím, vole. To je ta technologie, ty týčo. To jsme prdeli z toho. Močku, já chci močkovat, ale já bych se chtěl svýho Johnska, už to bylo. Já už se cítí tak dědové. Proč? Já už nechápu ten technologii. Dímo. Na koho troubíš? Nikdo. No nevím, jak se troubí, jak se troubí? Ne. Griga. No? Jak se troubí? Nulou nad tím, víš co? Ne. No prosím, nulou. To nefunguje. To ne. Tak máš vole, ale jinak vole. Já to ne. Ty seš, ty umíš, jo. Tak nemůžeme,
Ty vole, on to tady zapích. O, to je Magor. Kam to zapích? On to tady zajebal do toho. O, dobrý věd. Dobrý věd. Říkám, až to sklopí, ten na burger. Dobrý, můžeme. Míšo, ten už chce hodně, ale pryč. Dva, přezačku. Potřebuji za začkáře, já bych jel ještě. Tak to je nové Cornel, když jsem mohl teoreticky. Ale vole, víš co, nám potřebuji prošlapat. Nepotřebuješ, to se prošlapá, až bude hotovo. No taky by to šlo, no, ale on bude hodně ponát, ale když se to nebude šlapat, tak to bude hodně plný. No, logicky. No jakoby je to logický, no, tak když to řeknu víc. Takže co, kam se jede? No nevím. Nebo kde je srásek? Jako já to jedu vysypat, jo, pak uvidí se. Co já? A někde srázka mám přijet, nebo? Není. Tak kam máme s tím GCBčkem pole? Jak si správně psát s holkou? Tak asi vole na statek, já nevím. No to píhnu ve městě, vole, já napíšu jako kam teda jet. Co, ještě na babku ty vole s tímhle. Popláchnu to. Ty říkala, že znamená, že si budeš ptát ještě. Co ptát? Kde? Napíš. Chce mít na starost živu. Biga, jestli chceš tady ještě hrát, tak si řekni, že chceš se starat o živočišnou. No chci, ale ono to, oni se ptají, kdo to bude mít na starosti furt, vole, to se nechce, víš co. No nevím, já bych se to možná vzal. Tak to ver. No asi já si vezmu. Ty vole, mě hovnou zrcátka, jak tam vidím hovno v těch zrcátka, no prděle. Tak hovno. Oni, vidíš, oni počali se streamem, vole. Co tam psal, já jsem to nechci přečíst. Jako, sdíláme stream na stránku, jo, všude, a dokončíme se náš a začneme žíně. Ako, počkej, mě to nesklopilo, já tam mám ještě kousek toho sena, vole, nebo co to, do toho scénáře. No to ty žen, to tvá, že jo, no je díky, no. Jako ještě, jako, nevím, jak vám to říct, ale pro mě by bylo teda lepší jako točit, víš co. No tak večer stream by tě ani tak nesekal, ne? No ale večer to je třeba od 11 do 2, víš co? Ne. To se neseká, no to je pohoda. Ale nevím jak to, no můžem to zkusit, no uvidíme jak to potáhne. Och, máme nějaký ty krávy, no. Ale jakoby stream bude na YouTube, víš co? No jasný. Já to pálu na statek teda. Tam to ještě musím, vole, vyklopit někde ten zbytek, prostě na zem. Protože to je jakoby pět, víš co, to nepůjde ani vidět. Takže na statek. Ale dneska s mým GCBčkem jako fajnový pojíždění. Ty to ještě vlastně taky, že jo, až... Ne, snad třeba... No, do, vlastně do té doby, dokud nebude... John Cena, no, dokud nebude. Nebude John Deerek. Což jako nevím, kdy to plánuje, pokud se, no. No. Až bude, tak bude. Jo, jako jasný. Počkej. Udělal to něco na zemi? A jako i malý boban tam je, to nevadí. Nechal to? Páj, umí, kde je babka? Tam, jak je platil asi. Tak bych někde. Pojď tu. Oh, přišel jsem Adama. Vlak do prdele. Ty vole, prosím, ať ne. Jo. Ty krávoši, tak to byl lak všech lagů. Teď mě koule.
Je to na videu, pecka. No aspoň, že budeš mít ve stáří na co vzpomínat. Ne, no, víš co. Tak jakoby na prd, no, ale jakoby pro tebe, víš co. Taky na prd. Tak co mi kdo může? Že mi budu za to smát, ne? Když mi určitě kůle nesvědili, vole. No, já jsem v prdele, ale to se zase mezi značku a potem, vole. Já tam nedejdu. No, bo... Ne. Proč jdu do přeužití do zalitu? Od Magorta. Pavle, udělej se do svolávání redneků. Proč? Já se nevědu, bo. Chceš natáč? Dva. No. To nechci dělat, natáč. Ne, já nevím. Seriózní, že to bude. Ne, to ne, to jsem někdo, protože ho svítí pozdrav. Tak to seriózní je mrtí. Já už ani nemůžu zacouvat, ne? Tak to bude docela na prd, ale, protože... Jsem kam zaparkovat, já na Burgery nebo něco? Ty vole, tak to já jsem solidně v prdeli. To nechceš ani vidět, jak moc, ty vole. Ty vole. Ne, já se tady vlastně prostě nedostanu. Pomoc. Počkej, možná takhle bych se nějak dostal, ty vole. Musím zkusit opačnou psychiku, jakoby. Byla má jako bouly na krku. Jo, dobrý. Záděle, co to je? Nevím, ale tam vidět v prdele. Co jsem víčo. Ale to se dá namatat, ne, ty vole. Za ty mamky, co to je, teda? Mamka není doma. No, tak ji zavolej, že máš bouly na krku. Ty to bude ohryzaj. To bude ohryzaj. To bude zahraničí, bych radši umřel. No, to je ohryzaj, kdo má. Ale já to nemám ze předu na krku. Já to mám jakoby už na zádech. Ach. Dobrý, už jedu na farmu, kluci, už jsem se z toho vymotal. No, trochu. Tak jedou kluci s taxionama. Pavle, co hovoríš na zvěřku, ty vole, což fakt... Talpák, ty vole, moje talpa, ty vole. A se tady ukážeme, ať víme, o co se jedná. Pak jim bude píš, ne? Na píču, musíš to ovládat. Ukladu asi zprosté slovo. Ale myslím, že tady budeš na živočišný, no tady jsou Forterou pěkně. No, Fronterou jakoby. Fronterou, vole, jak náš mistr, vole, Fronterou, vole. Dobre, no, Common Rail, to mají, ty nový Frontery. Jej. Páně, no? Počkám ještě jedno. Necháš si patentovat toho. Šerečího šušně. Jo. To byl pak domáč, ale. V garáži. Byl jsi si potom dobrý? No, dobrý. Dobrý. To dává.
Jakoby protáhne, ne docela. No. Musím tady chlapi. To je. Je náročná, ty vole. No, Griga, vole. Dejte jí sem, dejte jí sem. Budeš mít náročný traktor. Ne, on se ptal, ne, a je náročná. To mi napsal, jakoby je náročná, že jo. Doufám. Prosím. No, nevím. Modlím se. Víš co, to má integrovaný závaží, víš co, to prostě ušetří ti to, ale zase... To je na hovno, to je na hovno. Ale, no tak nemůžu sekat rotačkama, no, nebo jenom jednu si nám. No, zároveň. Říkám, že to je na hovno. Ale tak já nebudu sekat, budu nahrabovat třeba, vole. I tak to je na hovno. Žubu, jo. Tak. No to mám vrznout. Počkej, já ještě. Oj. V živočišné výrobě. Bim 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 bim. To tady mám taky vrznout takhle vedle mě? Jo, vedle mě je to parkní. Že prý zítra pokračujem. Aha. Patrně. Tak. Dobrý, snad pojde. Jo, pojde. Zapomeň pro motor, vole. Neboj. Když se s tím nezapomínám, tohle. Jenže já když to dám, no to mím. Tak čum na to, já jsem taky zkoušel, já to mám ve vzduchu, ne? Čum na to. A tak nechám to tak. Dobrý. Geniální, to je geniální úplně, bych řekl normálně. Fuck dear. Tady mám ještě někde. Tady je zadu, mám ještě. They don't touch my friend. Hm? Tak co tady, asi tady dáme stopping, ne? No, asi dám... Fotku, ne? Jsi chtěl vyfotit, nechtěl? No, ty kokso, já nevím. Ako máš jít tam dost, ne? No, tak tady asi vyberu z toho vašeho, víš co. Vozový park. Takže já to asi dám stopping, takže ladí se rozlučce. Ahoj. Já se taky loučím a my se uvidíme u třetího dílu z této páčné série. Takže zdarec.